slavnostní hostina skončila. Den potemněl a měsíc začal kvést. Poslední host už dávno řekl s Bohem a nebyl jediný, kdo dárek nepřines. Pokoj v téhle chvíli vyhlížel, jako by právě sem snes hračky celý svět. Jen stůl byl prázdný, uhaslo pět svíček u jediného dortu před židlí, na kterou nikdo neusedl. Já vím, že jsi smutný, řekla máma, ale tak velký kluk by měl jistě pochopit, že vlak jezdí stále, dnem i nocí. Někdo je musí vést a kotle roztopit. Teď už je čas, abys šel spát. Ať se ti zdají dnes ty nejkrásnější sny. Zhasila světlo, však za kratičkou chvíli sklouzl s tím z okna a slét do zimní tmy. Zamířil přímo k železniční trati. Už z dálky zaslechl poslední motorák. Ale možná, jestli se vrací táta, vypravili dnes právě pro něj zvláštní vlak. Série výkřiků nočního vlaku prořízla zasněžený klid. Vír ocelových kol rozezněl koleje, jako by celý kraj chtěl rázem probudit. Nákladní vlak se stovkou vagónů v těch místech jako by vypustil dech. Najednou na nás se dopadl muž a zůstal ležet na zádech. Za chvíli vstal, zvedl svůj vak, jen krátce dokola rozhlédl se. Přitom, jak sklepával z kabátu sníh, zavolal: Hej, chlapče, kde pak to jsem? A když mu chlapec odvětil, tu neznámý se rozesmál, jako by to byl žert. Ech, co ty víš, já v téhle díře žil, může to být tak 5, možná 6 let. A když jsem odcházel, řekl jsem svojí ženě: Až přijdu zpátky, budeme bohatí. Tak nebo tak zdá se, že jsem se vrátil. A to, co v kapse mám, to jistě nestratím. Ještě mi ukaž, kudy se jde k mlýnu. To víš, člověk to po létech už těžko poznává. Ale pane, v celém okolí je tu mlýn jenom jeden. Ten, kde žije můj táta, máma a já. Náš táta je ale už dlouho pryč. I když já vím dobře, že dávno domů chce, ale má prostě důležitou práci. Víte, on jezdí vlakem, on je strojvůdce. K narozeninám dostávám od něj dárky. Dopisy mi čte máma, mně totiž není ještě 6. Posledně táta psal, že je možné, že se k nám dostane. Ten den je právě dnes. Tak si honem domů, přikázal neznámý. Už ať si v posteli přikrytý peřinou. Kdyby tě táta nenašel, pak jistě by se zlobil. A já mám tušení, že přijde každou vteřinou.